Takže my se uděláme takový malej skok v čase a z toho desetiletí 20 až 30 se posuneme do historického roku 1848. Vlastně tím zahajujeme takovou poslední část toho kurzu, kterou bych býval chtěl udělat i v tom zkráceném pojetí. Takže ta doba by měla zahrnout období mezi dvěma revolučními událostmi, tedy revoluci 1848 a francouzsko-pruskou válkou 1870, která, to už dneska je skoro zapomenutý, končí pařížskou komunou v době Karla Marxe. To byl vlastně nejnadějnější pokus proletariátu, aby to vítězství dotáhl do konce. Pro nás to bude takové vyústění vznikem bismarckovské Evropy a ta část, kterou jsme vynechali a kterou musíme pojednat někdy jindy, je to také jeden z kandidátů na ten užší seminář v příštím roce, by byla doba trojspolku a trojdohody a první světové války, eventuálně i přesahu přes první světovou válku až do druhé světové války. No, takže my jsme zatím z té epochy udělali jenom ten pozitivismus. Ten je pro něj strašně příznivý, ale než se dostaneme k takovému přehledu, který bych tady určitě rád zachoval a budeme mu věnovat čas na té poslední akci, tak bych chtěl předeslat, a už jsem to částečně udělal na začátku, ten revoluční rok 1848, jehož bezprostřední příčinou byly kampaně proti francouzskému předsedovi vlády Guizotovi, který byl ve své politice stejně hloupě doktrinářský, jako byl doktrinární a veleučený v historických dílech, a z tohoto doktrinářství vyplýval odpor k jakékoliv reformě. Tam, kde je v kritické situaci odpor proti jakékoliv reformě zakořeněn tak hluboko, že lidé ztratí naději na to v reformu doufat, tam obvykle dochází k revoluci. Ta první revoluce v tom revolučním roce byla únorová pařížská revoluce a tehdy šlo hlavně o to, že, jak jsem si říkal před přestávkou, zatímco dřív bojovaly jednotlivé země v Evropě proti sobě a tvořily se bloky, které se nějakým způsobem složitě přeskupovaly a vzájemně blokovaly, teď je důležitý v každé zemi vztah mezi vládnoucí mocí a lidem, který je tou mocí ovládán. Tento lid navíc má zkušenost a vzpomínku, že tady poměrně nedávno v dosahu ještě života posledních pamětníků za velké francouzské revoluce došlo k tomu, že vládnoucí se stali ovládanými a ovládaní se dostali k moci. Ta myšlenka revoluce u ovládajících je vlastně myšlenkou obavy z možné další revoluce a u ovládaných je to myšlenka, že už dlouho vlastně žádný pokus nebyl a jako stálo by za to nějaký podniknout. Nebylo si tehdy království jisté, neboť
nebylo si jisté před majetnickou třídou. Buržoazie, tehdy ještě formální moc nemá, řízení je stavovské a tudíž moc by měla být v rukou těch stavů, které byly svrženy Velkou francouzskou revolucí, ale říkali jsme si, že to je jenom teorie. Buržoazie je nejmocnější třídou, ale zároveň je jisté, že formuje se i takzvaný třetí, k tomu třetímu stavu, kterým je měšťanstvo, se formuje takzvaný čtvrtý stav, kterým je dělnictvo. A nezbytnou součástí tehdejší revoluce je otázka, že by politická revoluce měla přejít v revoluci sociální. A třídenní pouliční boje, které tvořily velkou únorovou francouzskou revoluci, byly vlastně rozhodnuty ještě dřív, než začaly, neboť v tom sporu, který měl být mezi královskou mocí a tou mocí měšťanskou, královská strana vůbec neexistovala. Ani i vojsko královské stálo na revoluční straně. Ludvík Filip, tehdejší francouzský král, uprchl do Anglie a abdikoval stejně jako předchůdce ve prospěch svého vnuka, ale tato abdikace revolucionáři vůbec nebyla vzata v potaz. Nejrevolučnějším činem únorové revoluce je spálení královského trůnu na náměstí Bastily a vyhlášení republiky. Hrdinou dne se stal na 3 měsíce, tedy zase zhruba na 100 dní, básník Lamartin. Ten si získal převahu a popularitu jako vůdce opozice proti vládě a byl to autor sice velmi tendenčních, ale poutavých a románových dějin Girondistů. Gironda je, jak víme, jedna ze stran ve francouzském národním shromáždění, která stála na té umírněnější pozici a jednu dobu národní shromáždění ovládala. Lamartin se těšil nesmírné vážnosti jako ministr zahraničí, brilantní řečník a autor plamenných proklamací. Udělal patrně chybu, že odmítl prezidentský úřad, který mu nabídli, a vzdal se tak politické kariéry. A ta by se, kdyby to neudělal, velmi pravděpodobně podobala kariéře, kterou posléze udělal muž, který měl slavné a obávané jméno. Napoleon III. Jo? S tím je spojena ta divná záležitost, jak to bylo s tím Napoleonem II., protože ten vlastně v dějinách vůbec nebyl. No to proto, že Napoleonem, ve prospěch Napoleona II. Se trůnu vzdal Napoleon I. po Waterloo a ten Napoleon II. Ten se jmenoval Orlík, jo, Adler, německy, Orlík, a on byl vlastně vnuk Františka Habsburského. Takže Franz Josef der Este potom se pro Orlíka dosti angažoval a se zpětnou platností mu prosadil, že také jak ti bývalí dostali nějaké odškodnění, i Orlík dostal odškodnění. Stal se vévodou, paní Burdová to věděla, vévodou Zákupský.
neboť zákupské vejvové vodství je v sousedství České Lípy. On měl vlastně vévodství na území dnešní České republiky. Paní Burdová, vaše spolužačka, je z České Lípy a tuhle historku znala, akorát jsme se trochu střetli o to, že já jsem říkal, že vévodství zákupské nespadalo tehdy pod český stát. Jo? Což je docela zajímavé, a to je tím, že Franz Josef de Erste, František Josef I., se nedal korunovat za českého krále. To znamená, že jednotlivé země české koruny byly pod přímou vládou císaře a ta území, která nespadala do těch zemí, spadala pod své vévody a ti spadali přímo pod císaře. Proto Orlík, který ve svém sídelním městě nikdy nebyl a jako myslím, že dokonce nikdy nevstoupil na české území, jo, ale umřel jako titulární zákupský vévoda, byl přímým podaným rakouského císaře, ale s českým státem neměl nic společného. Vůdcem čtvrtého stavu v té první pařížské revoluci byl poměrně slavný francouzský revolucionář Louis Blanc, blankisti. A ten později vylíčil svůj národohospodářský program ve slavném spise Organizace práce. Jeho hlavním požadavkem byla státem dotovaná a podporovaná dělnická výrobní družstva. Blanc byl hlavní nepřítel takzvané manchesterské školy. Manchester byl tehdy hlavním městem evropského kapitalismu a evropského vykořisťování, protože v Manchesteru se tehdy vyráběly slavné látky, které se do dneška jmenují Manchester, jak říkáme my Češi, a jako bylo tam teda tehdejší průmyslové hospodaření nejrozvinutější, a to znamená, byla tam taky největší bída. V Manchesteru manchesterská škola učila laissez faire, tedy volnou konkurenci. Podle Blanca volná konkurence je příčinou veškerého společenského zla, bídy dělnictva, obchodních krizí a válek. A proto je potřeba volnou soutěž nahradit něčím, co ji zastaví a co nebude zlé, co bude dobré. U Blanca je to asociace. Asociace je sdružení. Jo? Jako, dřív se všechno jmenovalo družstvo, dneska se všechno jmenuje asociace. Jo? Družstvo je skoro sprostý slovo. Jo? Asi hlavně kvůli těm jednotným zemědělským družstvům. Ale představte si, že bychom tady měli jednotné zemědělské asociace. Město JZD. No, ve Francii tehdy měli jednotné národní dílny, říkalo se jim sociální dílny ve Francii, a ty byly specializované, tedy jako výrobní družstva za socialismu a komunismu. Jo? Já mám s výrobními družstvy osobní zkušenost, neboť jsem byl zaměstnán ve specializovaném výrobním družstvu invalidů na úseku hlídací úsek. To znamená, tam bylo základní heslo hlídači všech zemí, spojte se. Jo? A to mělo sídlo v Martinské ulici číslo 4. A v rámci hlídací služby jsem hlídal jednu dobu URDy, ústřední rada družstev. A
Jo, takže tady ty specializované dílny združovaly vždycky každá jenom dílnu dělníků téže profese. Nutný kapitál pro provoz těch dílen musel dodat kdo? No, Blank to měl vymyšlený a prosadil to. No to dá stát, ať platí bohatí. To se musí zaplatit z daní. Neboť ty dílny fungovaly na jakém principu? Všichni pracovníci takové dílny dostávali plat, a to z definice, protože to byly dílny sociální, dostávali všichni plat stejný. Ano, jo? Jmenování předáka takového družstva se dalo demokraticky. To znamená, vybrali si, koho chtěli. Předák dostával jakou mzdu? Stejnou jako ty nepředáci. To znamená, nehrozilo nebezpečí, že by někdo chtěl být předákem. Spíš hrozilo nebezpečí, že nikdo tím předákem nechtěl být, protože měl víc práce. Roční přebytky se použily na přirážky ke mzdě. Jo? Pozoruhodné. Jedna část. Jedna část byla na zabezpečení ve stáří a třetí část, na kterou většinou nikdy nedošlo, bylo na rozšiřování provozu. Nedošlo k tomu rozšiřování provozu ne proto, že by byli tak krátkozrací a všechno utratili za své prebendy, nýbrž proto, že bylo málo lidí, kteří chtěli v těch dělnických, v těch sociálních dílnách působit, a skoro žádné sociální dílny nebyly řemeslnické, jo? Nedružovali kvalifikované dělníky. Každému občanu se tedy takhle nabídla mzda a práce, tím pádem zmizela nezaměstnanost a hlad. Ukázalo se ale, že stát nemůže nabídnout dělníkům dostatečnou mzdu, ale dokonce, že jim, i kdyby jim snad mohl nabídnout mzdu dostatečnou, nesežene pro ně dostatek práce. Nakonec je zaměstnávali a pozůstatek takovéhle činnosti je i v Praze, jo, je zaměstnávali zbytečnými zemními stavbami. Taková zbytečná zemní stavba v Praze je která? Hladová zeď, jo, kterou stavili ti, kteří měli hlad, jo, a tedy tím, že stavěli tu zeď, která vlastně tam klidně mohla nebejt, tak pak neměli hlad a Pražané měli tu hladovou zeď. Dělali se zbytečné zemní práce a idea těchto národních dílen nebo sociálních dílen žalostně ztroskotala. Na to, jak to je další z těch utopických socialistických představ, které, jak jsme si říkali, v 19. století jako houby po dešti vznikly. Jo? Když jsme mluvili o tom, že marxismus tvořili tři zdroje a tři součásti. Pamatujete se na to? Jo? Buď z Humlu, nebo ode mě. Jo? Tři zdroje, to znamená, odkud se marxismus narodil. Je anglická politická ekonomie, jména Smith a Ricardo. Druhý zdroj je německá klasická filozofie. Především Fichte, protože je základní teoretik práce. Jo? Fichte, své činnost je výrobní síla, to, co žene svět, je práce u Fichta. Jo? Hegel, Feuerbach a Marx. Jo? A třetí zdroj je utopický socialismus, a to je Saint-Simon, Fourier, Owen, a teď bychom dodali Blanc.
Louis Blanc, jo, jako, to je velmi pozdní utopický socialista, o 20 let opožděný. Všechny ty utopické teorie, pokud přešly do praxe, to je především Blanc a Owen. Owen byl továrník, bohatý a úspěšný, který tu továrnu, jako, dokud jí držel a spravoval jí neziskově pro dělníky, tak ta továrna velmi, velmi prosperovala. Několikrát za svůj život, myslím třikrát, udělal to, že na nátlak dělníků předal vedení té továrny dělníkům a ta továrna zákonitě ztraskotala. Takže Owen si zase někde půjčil, udělal fungující továrnu, svěřil ji dělníkům a komuna zachvala. Jo, ty utopické teorie byly zdroj posměchu těch národohospodářů, kteří o nich věděli a ukazovali, že takové zoufalé pokusy vlády odvrátit proletariát od revoluce, to slovo proletariát, právě vzniklo 40. léta. Marx to slovo proletariát, my bychom dneska řekli, literárně ukradl od svého vrstevníka, rovněž židovského revolučního myslitele Mosese Hesse, jo, který inspirován starým zákonem a římskými dějinami usoudil, že rozhodující silou dějin jsou ti, co nemohou ztratit nic než své okovy. Jo, Židé jsou tihleti vykořenění proletáři, v Římě to byli ti, co chodili po ulicích a řvali pánem et circenzem, chceme chléb a hry, protože oni byli římští občané, ale neměli co jíst a vláda jim dávala co jíst. Jo? Původní německý termín pro proletariát je lumpen proletariát. Když Marx dostal zprávu od Bedřicha Engelsa, Bedřich Engels jako mladý fabrikantský synek odjel na školení do Manchesteru a napsal o tom velmi pozoruhodnou, dneska bychom řekli sociologickou práci, ale v té době ještě žádná sociologie nebyla. A poslal jí Marxovi, kterého si velmi vážil, jako revolučního intelektuála a redaktora tehdy Rheinische Zeitung. A Marx spojil tuhle tu myšlenku Hesovu s tím, co zjistil Engels, a přišel na to, že proletáři jsou ta třída, která nemůže ztratit nic než své okovy, a tím, že ztratí, tedy zlomí své okovy, osvobodí také zároveň všechny ostatní. Toto je myšlenka proletářské revoluce. Tento pokus, teda ten pařížský pokus o zachránit proletariát od revoluce a vládu od proletariátu, naprosto ztroskotal, neboť dělníci za několik měsíců povstali, tedy za několik. Únorová revoluce, pak to zavedli a ta druhá revoluce byla v červnu. To znamená, šlo to opravdu ráz na ráz, zatímco ta únorová revoluce byla naprosto nekrvavá, jo, možná, že pár mrtvých tam bylo, ale rozhodně jich nebyly desítky nebo větší počet. Tak červnová byla velmi krvavá, neboť generál Kaveňák, kterému Národní shromáždění svěřilo vládní moc, poslal na dělníky řadové vojsko a počet padlých dělníků se odhaduje asi na 10 000 osob. Liberální buržoazie tedy postupovala proti dělnictvu brutalitou, kterou ten nejreakčnější feudální kapitalismus nebo feudalismus nikdy nedosáhl ani nepřesáhl. Revoluce ve Francii měla ale úplně jiný průběh v těch
revolučních událostech v německy mluvícím světě. Odpovězní jednoduše, proč tomu tak bylo. Na německé půdě království nezvítězilo proto, že tam neexistovala buržoazie. Německo sice v té době královstvím bylo, ale německá buržoazie ještě nebyla. Monarcha ve Francii disponoval armádou, policií, správním aparátem a duch, který dodával těmto silám sílu, byla buržoazie. V té době je ještě kontinentální Evropě ústřední mocnost Francie. Navzdory té strašné porážce, kterou nakonec Napoleon udělal. Jo? Ale následující období, kterým se budeme zabývat, je obdobím, v kterém německý duch na evropském kontinentu zvítězil a posléze dosáhl minimálně srovnatelné moci s tím duchem anglickým. Konec století už je jako německé vyrovnávání se anglické moci a tehdy bohužel, nebo bohudík, jako došlo k tomu uspořádání, které vedlo k vyrovnanému konfliktu. Ten vyrovnaný konflikt byl v tom, že se spojila Anglie a Francie, tradiční spojenectví. Kdyby došlo ke spojenectví Německa a Anglie, které se tehdy nabízelo, a kdyby se tomuhle spojenectví podařilo získat jako třetího do hry Rusko, tak bylo jednou provždy rozhodnuto. Jo. Francie s Rakouskem v jakémkoliv dalším složení s kýmkoliv, ani s Amerikou, ale Amerika by se za této konstelace do toho evropského konfliktu nikdy nehnala. Ale z důvodu, o kterých můžeme říkat kdyby, jo, to se nestalo. V roce 1848 je tedy pro Evropu nejvýznamnější období v celém století. Kontinentální soustava států se po vídeňském kongresu už nedělila na dvě zahraniční formace, jak jsme si říkali, které bojují proti sobě, ale na vládu a lid. Rozhodujícím měsícem v německy mluvících zemích není únor, ale březen. Zkuste si to pamatovat podle těch měsíců. Francie únor a červen, Německo březen. Začalo to ve Vídni a začalo to tak, jak nikdo nečekal a všichni z toho měli radost. Vyhnáním starého Metternicha a zřízením občanské gardy. O několik dní později vyrostly barikády i v Berlíně, a to bylo tehdy v jiném státu. Jo, jako po nerozhodných pouličních bojích došlo k tomu, že se vojsko stáhlo z města, a to na osobní přání pruského krále, který později řekl, tehdy jsme všichni leželi na břiše. Sešel se improvizovaný pruský sněm a začal zasedat také rakouský říšský sněm a jakási platforma společná pro tyto dvě německé a pseudo německé. Ten vídeňský sněm nebyl německý, jo, ten byl hodně mnohonárodní, ale jakási společná platforma těch německých sjezdů bylo německé národní shromáždění. Základní požadavky všech těchto tří sněmů nebyly nacionální. Svoboda tisku, koaliční právo, porotní soudy, ozbrojení lidů a nové uspořádání říše.
Tedy žádný spolek států, ale spolkový stát. Jaký je mezi tím rozdíl? Jednomu se dneska říká konfederace a druhému se říká federace. Jo? Chtěli federaci. A maloněmecká strana v Národním shromáždění byla pod vedením Pruska za vyloučení Rakouska. Zatímco velkoněmecká frakce odmítala mocenské prvenství Pruska, ale přála si začlenění Rakouska, patrně začlenění Rakouska jako vůdčí mocností toho velkého Německa. Shromáždění v chrámu svatého Pavla, mimochodem to Národní shromáždění zasedalo ve Frankfurtu, neboť Frankfurt byl sídelním místem německého spolku. V chrámu svatého Pavla ve Frankfurtu se tehdy sešly světově známé osobnosti, nám z nich jsou známy Jakob Grimm nebo Ludvík Uhland, to je ten lingvista, jak jsme o něm mluvili, jo? Staroněmci Arndt a Jahn, ty, co byli proskribovaní a vězněni za to buršáctví, ano, a historikové Droysen, což je velmi slavný německý historik, a Dunkerque, literární historikové Wilmar a Gervinus, básnici Jordan a Anastasius Green, vydavatelé Dalman a Weitz, historik umění, klasický filozofové, filologové, a dokonce tam byl jeden z vulgárních materialistů, původní profesí vlastně revolucionář, Karl Vogt. Jo? Říkali jsme si, že němečtí vulgární materialisté, to je taková legrační epizodka, neboť v módním materialismu byli extrémní. Vogt, Büchner a Molešot jsou ty tři nejslavnější jména. Spojovalo je to, že byli všichni velmi dobrý publicisté a měli představu, že s duchovním životem je to přesně tak, jako tím fyzickým. Myšlení a city jsou podobné výrony příslušných orgánů lidského těla, jako je žlučník a žluč, jo, nebo moč a jo, eventuálně, jak se tomu řekne slušně, stolice, jo, jako výplodem střední činnosti. Ano, no. Národní shromáždění zvolilo císaře všech Němců. Tím se stal Friedrich Wilhelm IV. Jenomže Friedrich Wilhelm IV. Prohlásil, že korunu může přijmout pouze se souhlasem všech ostatních německých knížat. To říkal úplného vědomí, že takový souhlas nikdy dostat nemůže, takže to říkal jenom proto, že tu korunu nechtěl. Taky asi nebylo moc o co stát. Když bylo po všem, tak řekl, že tu korunu nechtěl, protože na ní lpěl mrtvolný pach revoluce. No, možná. Většina větších potentátů německého spolku ji odmítala také. I v Mnichově došlo k březnovým nepokojům a také tyto nepokoje měly za následek, že Ludvík I. abdikoval, bavorský tehdy už král, abdikoval ve prospěch svého syna. Tam ovšem příčinou ústavního konfliktu bylo co? To je jak dneska. Jo? Králův poměr stadečnicí Lolou Montézovou. Představte si překrásnou, excentrickou dceru
britského důstojníka a kreolky. To znamená, ona byla černoška, jo, ta Montézová. A kvůli tomuhle skandálu musela opustit Německo. Friedel nesprávně píše, že emigrovala do Ameriky, respektive poněkud zkratkově, protože Montézová se nejdříve vystěhovala do Švýcarska, pak se přestěhovala do Anglie, odtud se uchýlila do Španělska, všechny změny adresy byly následkem skandálu, které vyvolala v tom městě, takže to byla opravdu výkonná tanečnice. A teprve 1852, to znamená, to všechno stihla za 4 roky, se vystěhovala do Spojených států. Redaktoři Friedelovy publikace si dali pozor a upravili autorovu nepřesnost, zřejmě pocházeli z nějakých kruhů bulvárního tisku. Král byl pozoruhodný, teda Ludvík I. byl pozoruhodný člověk, umělecky založený a vyznamenal se tím, že na ten státní převrat zareagoval zcela lhostejně. Napsal si dokonce do svého soukromého deníku, nyní se možná ten nejradostnější člověk v Mnichově. Jako, a věnoval se až do konce svého života umění, podporování umění a i byl výkonný umělec. Hlavní problém Rakouska byli Slovani. Totiž v pruské Poznani a v rakouském Krakově povstali Poláci. Vlastně za svobodu ještě Polska nezginěla. Češi povstali zase v Praze, kde František Palacký svolal slovanský sjezd. Ten slovanský sjezd nebyl koncipován česky. Zúčastnili se ho tehdejší skoro všichni představitelé Slováků. Ovšem to nebylo žádné mezislovanské uspořádání, protože Jan Kolár a ten Pavel Josef Šafařík se považovali za Čechy. Jo, takže, jo, ale Štúr byl v opozici. Ale byl tu Michail Bakunin, ten byl delegátem pražského snězu a Michail Bakunin je pozoruhodná ruská postava, jedna z nejpozoruhodnějších postav 19. století, jeden ze zakladatelů anarchismu, poměrně vlastně původně bohatý ruský šlechtic, který jsou takové dvě teorie jeho velkého cestovatelství po celé Evropě, že jezdil po celé Evropě po mnoha desetiletí, hledaje místo, kde zase vypukne revoluce, aby se do ní mohl zapojit. A ta druhá teorie říká, že v každém místě, kde byl, se pokoušel vyvolat revoluční povstání a když se dověděl o tom, že někde revoluční povstání vypuklo, hledal nejrychlejší cestu, jak se tam dostat. Nedopadlo to s ním posléze úplně dobře, ale o tom ještě bude řeč. Na tomto ve všech těchto záležitostech se objevilo, že by v Evropě měly vzniknout minimálně 2 nebo 3 další slovanské státy. Jeden z nich by bylo nepochybně v překladu Friedelově napsáno Česko, jo? Ale to určitě nebylo Česko, ale Čechy. Jo? Nebo Československo by se to možná tehdy jmenovalo. Ten druhý stát, o kterém nebylo pochybnosti, byl jihoslovanský stát, který se
zřetelně jmenoval Slovinsko a ten třetí stát, který měl ovšem velký handicap, mělo být Polsko, jenomže řekli jsme si, že 3/4 a víc někdejšího Polska byli v té době pod botou ruského cara a že by ruský car připouštěl, že vedle Slovanů ruských jsou nějací jiní Slované, například polští nebo ukrajinští, no to, nebo dokonce běloruští, to jistě v té době jistě nebyli. Zamýšlené odtržení od habsburského státu se tedy v roce 1848 neprovedlo v té krizové oblasti slovanské. Slovani se domnívali, že se nakonec z Habsburky dohodnou na federativním uspořádání Rakouska, ale odtržení udělal Košut. Lajos Košut, uherský šlechtic, se na základě rozhodnutí uherského sněmu, který vyhlásil detronizaci Habsburku, připravil France Josefa o trůn a do čela vlády se postavil jakožto diktátor Lajos Košut. Téhož dne začalo pod vedením království obojí Sardinie povstání v hlavním městě Lombardie, Milánu, a tam byl tehdy posádkou 82letý polní maršálek France, později i France Josefa Habsburského rodu, a ten se jmenoval Radecký a byl to Freiherr Radecký a byl to Čech, jak se říká, za všecky. In Italien, Donnerwetter noch einmal, tam jsou ženský, sakramentský, že by se jich člověk bál, ale naše český děvčata, to jsou lauter jako poupata, naše český holčičky, to jsou lauter kočičky, ty mají srdce ze zlata. Tohle zpívali vojáci jako inspirováni tátou Radeckým. Tehdy mu bylo 82 a ještě nebyl na konci své velmi slavné válečné kariéry. Byl náčelníkem generálního štábu Rakouska už v roce 1813. To znamená, už v roce 1813 byl generálem a v roce 1848, to znamená 35 let poté, co se stal náčelníkem generálního štábu jako 82letý, musel ustoupit za řeku Mincio. Jeho armáda se ocitla v obklíčení, protože rakouská posádka se neudržela ani v Benátkách, ani v Tridentsku. Proti nastoupily dobrovolnické italské sbory a situace vypadala úplně ztraceně. Začal zpětný pohyb v Praze a ve Vídni. Jiný rakouský generál, a my víme, který to byl ten Heisel Windischgrätz, jo, dobyl v čele císařských vojsk Prahu a Vídeň. Fridel jakožto Rakušan říká, proč dobyl Windischgrätz Prahu a Vídeň. Marek tady není, Alex to vydrží. No protože uherští povstalci nechali Prahu a Vídeň bejt, jo, aspoň nedojde na Budapešť a na Bratislavu. No. Jo, jako to se, tomu se tenkrát dalo, jo, Košutovo vojsko, kdyby bývalo, se postavilo Windischgrätzovi, tak to všechno mohlo dopadnout jinak.
Uherští poslanci tedy povstalce nepodporovali. Legitimita vítězství byla poskvrněna tím, že Vindiškrecova armáda a jí ustavená vláda popravovala a posílala do vězení. Nejhanebnější čin této doby je poprava Roberta Bluma, který byl členem Frankfurtského národního německého shromáždění a tudíž měl imunitu. Jo? Ale přesto se s ním Vindiškrec nematlal. Zcela jinak probíhalo obsazení Berlína, kterému nevelel Vindiškrec, ale jiný slavný generál, tentokrát rakouský, ten se jmenoval Wrangel, a byl to ten populární táta Wrangel německých dějin. Ale není totožný s tím Wrangelem, generálem ruské armády, který vedl boj po první světové válce proti bolševiku. Ale byl to jeho, myslím, vnuk nebo syn. Jo? Radický v Itálii přešel do ofenzívy a u Kustózy, Mortary a dalších měst a Navary porazil třikrát sardinského krále Karla Arbelta, jemuž jeho podaní říkali Il Re Tentena, tedy váhavý. Karel Albert váhavý, Radecký přinutil Karla abdikovat ve prospěch slavného později Viktora Emanuela a Itálie byla českou generálskou legendou zachována z větší části Rakouska. Ruský car se odvděčil spřátelným Rakušanům tím, že učinil krátký proces s uherským povstáním a projevil, jak píše Friedel, nezištnost v mezinárodní politice vzácnou. Skutečným důvodem byla jeho patologická nenávist k veškerým hnutím za svobodu. Do Uherska vtáhly dvě ruské armády, ještě ne rudé, ale ty rudé, které tam vtáhly v roce 56, na to se v těch Uhrách ještě pamatovali, že to není poprvé, jo? To bylo 100 let, teda 110. No? A teda v tom 56. roce to bylo mnohem horší, než v tom 48. roce před 100 lety. Revoluční armáda kapitulovala, od té doby je takové heslo Világos, Világos. U Világoše Kušutova armáda kapitulovala. Vrchní generál rakouské armády Hainau, tomu se říkalo Brestýská hyena podle jeho příjmení, se vyznamenal tím, že se v Uhersku choval poraženým obdobně krutě jako Vindiškrét, a skončilo to dokonce tak, že se proti němu srotil dav na ulici a zmlátil ho. Mezitím se císař František I., kterému se nenáhodou připomínalo, že se ujal vlády v den svatého Simplicia, tedy svatého jednoduchého, a seděl na něm skoro tak dlouho, jak ten trůn existoval. Z toho trůnu sestoupil a na něj nastoupil jeho synovec Franz Josef I., František Josef I., který naopak na něm pak seděl skoro celé století, bez 20 let. Donedávna to byl Hákon VII. A ta dnešní anglická královna překonali Franze Josefa v délce
panování a anglická královna zřejmě dosáhne absolutního nepřekonatelného rekordu, protože ona ještě furt vypadá, že vydrží. A vládlo se nadále v Rakousku absolutisticky. František Josef se nenechal korunovat českým králem a cenzura byla tak choulostivá, že se zakazovaly i hry, v kterých docházelo ke sňatku mezi osobou šlechtického původu a osobou buržoázního původu. Cenzura, jo? Úředníkům byl povolen pouze knír a lisousy, a to ještě bylo centimetry, řečeno, jak smějí být dlouhé, plnovou si byly považovány za znak revolucionářství a tudíž byly úředně zakázány. Pruský král dal své zemi ústavu, které se říkalo oktrojovaná. Rakušané oktrojovanou ústavu dostanou až mnohem později. Stálo v ní, že zákonodárnou moc vykonává král, který jmenuje příslušné ministry, ale sám není odpovědný za vládní úkony. A obě komory zemského sněmu, panská sněmovna, jejich členy opět určuje král a jejich členství je dědičné a poslanecká sněmovna, do níž se volí trojtřídním volebním systémem. Voliči jsou rozděleni podle stavů, podle placení přímých daní a každá třída má stejný počet volitelů. Toto volební právo bylo udržováno v Prusku až do nastolení republiky. Nebylo tedy ani rovné, ani přímé, ani tajné, ale bylo mnohem lepší než to právo, které bylo v té době v Rakousku a posléze v Rakousko-Uhersku. Tak, ještě bychom si snad měli říci, k čemu došlo v olomouckém hostinci u koruny. Tam totiž došlo k pamětihodné dohodě, v níž Prusové souhlasili, že stáhnou jednotky ze Senska, odzbrojí a zřeknou se veškerých plánů na nové uspořádání Německa. Tomu se říká olomoucké punktace. Jak k tomu došlo? Došlo k ústavnímu konfliktu v Hesensku 1850. Zemský sněm totiž odmítl platit daně a po vzoru zemského sněmu občané se přidali. Vláda vyhlásila stav obležení, za tohodle stavu úředníci vypověděli vládě poslušnost a důstojníci, asi 85% důstojnického hesenského sboru požádal o propuštění ze služby. Spolkový sněm prohlásil odepření platit daně za nezákonné a rozhodl, že je bude vynucovat vojsko. Jo? Jenomže to byl zásah do mocenské složky Pruska a došlo k velkému konfliktu. Hesensko leželo mezi dvěma územími, jedno bylo ovládáno Rakouskem, druhé Pruskem. Franz Josef I. uzavřel vojenskou dohodu s Bavory a s Württemberským králem proti Prusku a car ho ujistil podporou. Na to tedy došlo ke konfrontaci na demonstrativní vstup Prusu do Hesenska, odpovědělo Bavorsko stejným opatřením. Moc se nebojovalo, rakouské jednotky vstoupily do Čech a na Moravu, Prusko mobilizovalo celou zeměbranu a Radecký se rozhodl, že se spojí se Sasy a svede s Prušáky rozhodující bitvu před Berlínem. Poradil mu to jeho náčelník generálního štábu, pan von Hess, k
který se osvědčil v italských válkách. Tento plán měl naději na úspěch a kdyby býval byl uskutečněn, tak se zase evropské dějiny ubíraly zřejmě úplně jiným způsobem. Nerealizoval se. Krize pominula, neboť císař Vilém I., tenkrát ještě nebyl císař, ale byl jenom korunní princ, prohlásil, že Rakušané by pod vedením toho Teufelu, neboli čerta Radeckého, kdyby do Berlína určitě došli, ale že je sporné, zda by se z něj zase dostali šťastně ven. Takže to nebudeme riskovat a došlo k punktaci. Za této situace, a tím tady tuhle věc skončíme, došlo k převratu ve Francii 18. Bruméra podle starého revolučního kalendáře 1851 se Napoleon III. Ujal moci, rozpustil národní shromáždění po způsobu konzula Napoleona, úplně zopakoval ten konzulát a císařství Napoleona I. a dal se na 10 let zvolit prezidentem. O rok později na výročí korunovace Napoleona I. a bitvy u Slavkova se prohlásil císařem všech Francouzů a sehrál komedii, kdy si to své císařství nechal potvrdit plebiscitem, to znamená hlasování. Ve skutečnosti se jednal o alianci šavle s penězi a ostatní státy novou vládu uznali, pouze ruský cár měl vůči nastoupení Napoleona na císařský trůn výhradu. Spočívala v tom, že odmítl podle protokolu oslovovat Napoleona III. Monsieur mon frère, pane můj bratře, a trval pouze na oslovení bonami, dobrý příteli. Pruský král se prý nějaký čas pozastavoval nad pořadím III., které odporuje usnesením Vídeňského kongresu, že je Napoleon III., neboť mocnosti vévodu Dreistatu, neboli Zákupského, neuznali Napoleona. Tak, Napoleona často srovnávali s jeho strýcem, ale on se mu v ničem, snad kromě opovrhování ideologií, nepodobal. Napoleon I. byl nemorální, píše Friedel, jako zemětřesení. Napoleon III. Byl nemorální jako burzovní spekulace. Jako, jo? Je to vlastně karikatura, ale o něm často budeme mluvit ještě při té poslední přednášce. V posledních letech ho značně brzdily vážné potíže s bolestivou a chorenskou chorobou močového měchýře. Tehdy se močový měchýř krom naprosto drastické operace nemohl ještě operovat. Příslušná operativní technika je až pozdějšího data. Jenom nejsilnější povahy takovou operaci podstoupili a přežili. Tak, tady bychom ten historický výklad mohli opustit, respektive se přesunout k tomu výkladu, chtělo by to 10 minut, ne? Jo? Ani nekejvají, jo? Jo? Já se přizpůsobím. Helejte, jako ten náš druhý výklad začíná posledním povstáním roku 48, které bylo v roce 48 tak pozdní, že už bylo v roce 49. To je drážďanské povstání v květnu 49, patří k těm opožděným a nepříliš významným. Tehdy Sasové,
vystoupili proti králi a ty revoluce, které se jmenovaly revolucemi intelektuálů, byly zvlášť zajímavé. Tato je zvlášť zajímavá proto, že se jí zúčastnili dva lidé, kteří později v Evropě něco opravdu významného znamenali. Jeden z nich byl Richard Wagner, ten tehdy nespokojený druhý kapelník Královské opery v Drážďanech. Shodou okolností kapelník Drážďanské opery se zúčastnil revoluce, v níž byla opera v Drážďanech vypálena. No, ale jo, jako Wagner potom zaujal úplně jiná stanoviska. Tím druhým byl ruský revolucionář, o kterém už jsem tady mluvil, totiž Michail Bakunin. Pamatujte si, že oni byli vlastně skoro vrstevníci, no úplný vrstevníci. Wagner se narodil 1813, Bakunin 1814. Bakunin mnohem dřív zemřel, 76, Wagner 83. Bakunin byl v Drážďanech jako uprchlík v postavení stálého hledače revoluce a jedním z pohodlných rysů jeho krátké, ale intenzivní známosti s Wagnerem je konstatování a historicky doložená okolnost, že se ani jeden, ani druhý nepokusili si od druhého půjčit nějaký peníze, což jinak mezi známostmi jak Bakunina, tak Wagnera byla naprostá výjimka. S kýmkoliv se potkali a vzpřátelili, od toho si půjčili. Bakunin se do Drážďan dostal jenom proto, že ho úřady po Slovanském sjezdu v Praze donutili opustit Prahu, kde se pokoušel mezi Slovany vyvolat revoluci. Uchýlil se tedy mezi Sasy. Ano, Wagner, který měl velké sny o německém umění a zatím nedošel žádného ohlasu, byl energickým, výřečným a obrovitým, vypadal jak medvěd Bakunin, jo? Ruským emigrantem, podobně jako mnozí jiní přitahován. Oba jsou to titánové a Bakuninovi byla tehdy přisuzována dětská nevinnost, tu by Wagnerovi asi připsal málo kdo. A je tu ještě jeden člověk, který se do této party připletl a s nímž má badatel, tady nejde o Friedela, ale o Barrowa, chuť ty dva současníky srovnat. Asi vás napadne, že ten třetí byl Karel Marx. Ten se narodil ne ani roku 1813, ani roku 1814, ale až roku 1818 a umřel 83, stejně jako Wagner. A jednu dobu se stal Bakuninovým politickým odpůrcem. Napřed byli také přátelé, napřed ho Bakunin svou svým lespritem, tělesným lespritem okouzlil rovněž. Tak, no. Jako hořela půda pod nohama Bakuninovi v Praze, Marxovi posléze začala hořet půda pod nohama nejenom v různých německých městech, ale nakonec i v Paříži a v Bruselu. Jejich kroky na cestě za svobodou a vlastním vzděláním se ubíraly napříč celou Evropou
a všechny skončily v Londýně. Mimochodem, ta drážďanská epizoda skončila pro Bakunina tragicky, protože ho vítězná kontrarevoluce předala do rukou carské moci. Bakunin byl několik let vězněn v hrozných ruských věznicích a skončil vypovězen na Sibiři, ale i odtamtud se dostal. Wagner s tím měl taky velký potíže. Wagner se uchýlil do Curychu a vedl tam chudobný a potulný život exulanta, odkud ho vysvobodil zásah bavorského krále, tentokrát už ne toho umění milovného Ludvíka I., ale jeho syna Ludvíka II., který se stal Wagnerovým patronem a díky němuž se dočkali uskutečnění snad všechny Wagnerovy umělecké sny. Bakuninův osud byl sice krutý, ale ve 40. letech byli evropští intelektuálové donuceni hledat exil v Londýně a bylo to pro ně stejně přirozené jako pro ruské revolucionáře bylo vyhnanství na Sibiři. Na Sibiři totiž vlastně nebyli ti vyhnanci nijak kontrolováni, akorát se museli čas od času hlásit, že nikam neodjeli, že by se odtamtud pokusili utíct, bylo vlastně velmi nerozumné, a protože jim nebránili v tom, aby příjmy z jejich statků jim byly posílány do toho exilu, kde bylo levně, tak se jim tam vlastně špatně nedařilo. Naproti tomu ty intelektuální kroužky v Londýně, ty na tom nebyly úplně tedy nejlépe. No, myslím existenčně. Další dostupnou zemí pro evropské emigranty bylo Švýcarsko, kam se uchýlil Wagner. Byl to vítaný přístav, ale obvykle to tam nedopadlo dobře, protože ve Švýcarsku také obživa, když člověk neměl zajištěno, nebyla úplně k dispozici. Asi nejdůležitější postavou této doby je Georg Herweg. Můžeme si pamatovat, že Wagner na své exulantské pouti se seznámil hlavně s Rusy. V Paříži se setkali Bakunin, pozdější spisovatel Turgenev a významný myslitel Alexander Gerzen a kritik Grigory Belinský, němečtí básníci Heine a Herweg a Karel Marx. Herweg byl tehdy proslulá vůdčí osobnost mladoněmeckého hnutí, stál dokonce v čele německých exulantů, kteří v roce 1948 s ostudným výsledkem pokusili udělat invazi a revoluci v Bádenském vévodství, tedy emigranti se ozbrojili a vtrhli do Bádenského vévodství, ale podaní Bádenského knížete měli svého knížete rádi a ty exulanty hanebně vyhnali. Bakunin se pokusil zorganizovat podobnou a po hříchu stejně neúspěšnou invazi. Jejím cílem byla část Polska, kterou ovládalo Rusko. Herweg je dnes úplně zapomenutý myslitel, ale ve 40. letech a na počátku let 50. to byla jedna z nejznámějších postav veřejného života v celé Evropě. Počátkem 40. let bydlel s Turgenevem a Bakuninem, poté se s ním setkáváme v Paříži, kde se přátelil s Marxem a Heinem. Je známá jeho milenecká aféra s Marie d'Angoult, tedy s matkou Wagnerovy budoucí manželky.
v roce 1849 žije v Ženevě, kde se zapletl do dalšího milostného trojuhelníku, který se stal literárně proslulým v 19. století. Hervék a manželka Gercena Natálie se do sebe zamilovali a protože tehdy byl kult svobodné lásky, jo, jako taková velmi oblíbená móda, tak bez ohledu na buržoázní přežitky spolu žili ve volném svazku jejich planoucích srdcí a Gercen tomu tolerantně přihlížel. No, všichni tři udělali z té své zkušenosti literární záležitost. V těchto pohnutkách nejslavnější postavou 19. století u nás jejím slabým odleskem je Božena Němcová, byla ruská, francouzská spisovatelka George Sandová, která takovýchto mileneckých románů a příběhů z nich vytěžila početná umělecká díla, měla celou řadu. No. Gercen ve své jedinečné autobiografii vykreslil z pohledu rozčarovaného zasvěcence tuto situaci emigrantskou. Ve srovnání s tím byla 40. léta obdobím věčného cestování a vzdělávání se ve fantastických a fascinujících kulturních souvislostech, ale nyní už to byla docela bída. Gercen tvrdě zápasil, aby mohl věřit v budoucnost své země a z vlastních zdrojů, které nebyly příliš neomezené, vydával časopis Kolokol pro ruské dějiny, časopis Zvon, Kolokol, měl obrovskou významnost. Pokud se podařilo Kolokol propašovat do Ruska, stával se velmi ceněnou intelektuální kořistí a také, tedy vydáván byl převážně v Anglii. Marx se své situace taky nikdy nevzdal, ale za úkol si zvolil celoživotní rozpracování nezdaru veškerých revolucí. Od svého pobytu v Anglii žil prakticky jenom z toho, co mu poslal Engels, a strávil svůj život v knihovně Britského muzea. Byl neobyčejně pilný ve své práci, ačkoliv jeho práce v sedě byla komplikována tím, že celý život trpěl těžkou furunkulózou. To jest na celém těle se mu dělaly bolestivé vředy, které většinou bylo nutné operativně odstraňovat, takže jako občas sedět mu muselo dělat obrovský problémy. Jeho manželka, jo, Marx byl žid z rabínské rodiny, byl zřejmě okouzlující intelektuál i okouzlující muž. Jeho paní se jmenovala za svobodna Jenny von Westphalen a byla šlechtického původu. Za Marxova života se musela, nebo za dlouholetého soužití s ním, se musela smířit s tím, že její životní úroveň podstatně upadla, navíc i s tím, že Marx nepatřil právě k nejvěrnějším manželům a jako kdysi dostal Milan Hýbl, to byl docent vysoké stranické, později vyhozený disident a do velkých problémů a vězení se dostal kvůli tomu, že tyto aféry jako historik zpracoval a publikoval, posléze si odseděl asi 6 let za Husáka, ne jenom za tohle, jo, jako, to, ale
od Hybla vím, že důležitým aktem první internacionály byla dohoda, že Engels na sebe veme otcovství nemanželského potomka Karla Marxe, který teda toho potomka měl Marx se služkou. Jo? Nebo i když byli chudí, ke standardu tehdejší buržoázní třídy platilo, že i nejchudší měli alespoň jednu služebnou a se služebnými Marx několik dětí měl. Předtím to nebyl ještě takovej skandál, protože Marx byl víceméně soukromá postava, ale teď byl reprezentant první internacionály a to už byla mezinárodně proslulá organizace, takže toho potomka vzal na sebe Engels, který byl svobodný a bohatý člověk a byl znám svoji zálibu ve svobodné lásce. Já vždycky říkám, že Engels rozlišoval den na dvě poloviny. První den trávil ve fabrice v obleku, v tvrďáku a v kravatě. Pak přišel domů, tuto uniformu ze sebe sundal, nasadil si dělnickou halenu a vyrazil do hospod, kde užíval solidarity s dělnickou třídou a volné lásky s Mary Berncovou, dítětem irského lidu. Mary Berncová a její sestra, která když Mary umřela na dělnickou chorobu souchotiny, tak nahradila svoji starší sestru v Engelsově přízni a tyto dvě Jirčanky způsobily, že se irské povstání dostalo do dokumentu internacionály a stalo se dělnickým, významnou událostí dělnického hnutí, ačkoliv v Irsku tehdy žádná dělnická třída nebyla a všichni účastníci toho povstání byli rolníci, kteří pěstovali brambory. Jo, tak. Dělnické hnutí je zdroj takovýchhle skandálních informací. Ano, tehdy se Marx i Bakunin už dobře znali s jedním důležitým filozofem, který měl smůlu, že napsal své první dílo poměrně brzy ve své intelektuální kariéře, udělal na něm velkou kariéru a zároveň se s ním dostal do průšvihu, takže byl odložen na provinční univerzitu. Tento muž se jmenoval Ludvík Feuerbach. Na rozdíl od Marxe nebyl žid, byl z významné profesorské rodiny, třetí generace profesorů v té rodině, takže mu také lecos prošlo. Feuerbach může za to, že Marx se stal materialistou. A Feuerbach také může za to, že první internacionál a zejména druhá a třetí internacionála marxistická měli za klíčovou součást hnutí proti křesťanské nebo proti náboženské zaměření. Ludvík Feuerbach totiž založil myšlenku, že okovy náboženské autority a křesťanského puritánského popředí těla musí být s definitivní platností rozlámány, to prohlásil Feuerbach ještě asi 5 let předtím, než Marx použil stejnou metaforiku na okovů, které tísní proletáře. Proletáři z všech zemí musí zlomit své okovy a tím zlomí okovy celé společnosti. Feuerbach napsal knihu, která se jmenuje Podstata křesťanství a z nich revolučním způsobem pozoruhodně a historicky, ale jako
alternativním způsobem vysvětlil vznik náboženských představ. Od něj pochází myšlenka, že člověk není stvořen Bohem, ale Bůh je stvořen člověkem. Feuerbachovo vysvětlení má něco společného s pozdější Freudovou teorií, dokonce lze říci, že Freud, oba jsou od F, to měl od Feuerbacha, a člověk, který zpředmětnil své vlastní vyšší kvality a propůjčil jim nezávislou existenci jakožto Boha, se začal klanět a sám sebe obětovat svému vlastnímu stvoření. Obětoval svou vlastní svobodu, protože si ji už nedokázal uvědomovat a tím zároveň obětoval i svá přirozená nutkání. Křesťanské potlačení tedy je u člověka aktem, v něm člověk mučí sám sebe ve jménu Boha, kterého nezná. Třeba, že ho ve skutečnosti sám stvořil. Racionální kritika náboženství, tedy zjevení pravého původu náboženství, odhaluje, že náboženství postrádá jakoukoliv nezbytnost a je zcela bezmocné. Úkolem filozofie je tedy člověka emancipovat a jenom skrze filozofii může člověk znovu získat svobodu. Feuerbachova kritika náboženství vyústila v projekt sekularismu, který je typický pro 19. století zesvětštění v náboženství lidskosti. Člověk je podle něho přirozeně dobrý, lásku, kterou člověk omylem prokazuje z abstraktnění vlastních vlastností nazývanému Bůh, je třeba přesměrovat, aby mířila k pravému předmětu, totiž k jinému člověku. Pro člověka je nejvyšším i nejbližším cílem člověk. Tuto formulaci převzal od Feuerbacha Marx. Marx by se zcela jednoznačně patrně vyvinul v Feuerbachova učedníka, kdyby se mu nestalo, že tedy Feuerbachovi, že tím přesunem na podřadnější místo a přesunem do mimo místa, kde se filozofie rozvíjí, ztratil tempo a už nic významného do konce života neudělal. Marxovi, který napsal teze o Feuerbachovi, to dřív mladohar marxistickém hnutí 60. let, byla jeden z nejdůležitějších textů, ono to má jenom asi 7 stránek. A no, jsou jednotlivý teze, co je u Feuerbacha dobře a co je špatně. Největší Marxova námitka proti Feuerbachově je absence dialektiky. Proto se ten Marxův marxismus a materialismus jmenuje dialektický materialismus, protože on převzal materialismus od Feuerbacha a dialektiku od Hegla. A Heglovu filozofii, která není materialistická, idealistická, postavil z hlavy na nohu, jak jsem tady říkal, na nohy, že jsou ty tři zdroje a tři součásti marxismu. Ty tři součásti jsou marxistická, politická, sociologie, politická ekonomie, socialismu, jo? Marxistická, později marxisticko-leninská filozofie, jak se jí za normalizace mezi pracovníky marxismu říkalo mafie. Jo? Oni měli smysl pro humor. A třetí součástí je vědecký socialismus, který byl později překřtěn na vědecký komunismus. Jo? Takže máme ekonomii anglickou a proti ní politickou ekonomii socialismu, německou idealistickou filozofii a proti ní materialisticko-dialektickou
dialektický a historický materialismus Marxu. Později se tato syntéza bude jmenovat marxismus, leninismus. Jo? To ovšem až po vítězné socialistické revoluce v Sovětském svazu. Jo? Důležitá je, že skutečným myslitelským navázáním na Marxe je kdo? Ne. Marx naštěstí Lenina neznal a nic od něj nečet, a kdyby čet, tak by se zjevil. Jo. Ne, skutečným navázáním na Marxe je Max Weber. To si pamatujte. Jo. Zejména na této fakultě, kdo je machrem na Webera, je profesor Havelka. Jo. A o těchto věcí ví nejvíc, takže to, že v té diskuzi o Marxovi zřejmě toho německého profesora přivedl do značných rozpaků. Tomu se není co divit. Havelka to zná jako málo kdo a těch lidí, kteří to dneska ještě znají, je opravdu málo. Ale ano? Já jenom jsem chtěl upozornit, že včera ve 20 hodin na ČT2 byl životopisný film Mladý Karel Marx, francouzsko-německo-belgické drama. Ano. Možná to rozestáhnout, ne? No, ano. Helejte, to je jako, to je staré takzvané mladomarxistické běsnění, jo, jako v Praze to byla tohle móda, byla první polovina 60. let. Na ten západ to přichází zase teďka už asi v třetí inkarnaci. Mladý Marx je velmi jako zajímavý myšlení. Můj jeden z mých učitelů a pozoruhodný marxista, vlastně Heidegger marxista, velký znalec Heideggera a Marxe, Jirka Pešek, on nebyl profesor, on byl jenom docent, ten šel v tom zájmu o mladého Marxe až tak daleko, že prostudoval Marxovu maturitní práci. Dřív se na německých gymnáziích schovávaly maturitní práce maturantů po řadu desetiletí, protože gymnázií nebylo moc a ty maturitní písemky se archivovaly. Takže Marxova maturitní práce byla vydána, jmenuje se Úvahy mladého muže o volbě povolání a Jirka Pešek byl slavný tím, že ukazoval, jak se ty velký témata Marxova života zasadly už v té maturitní práci. Ten film může být docela dobrý, ale jo, vy jste to viděl? Já jsem viděl jenom části, já jsem schopný dívat. Prosím? My jsme to viděli nedávno. Vy to viděli nedávno, ano, jo, jo. No je to dobrý. No. Já jako, pro mě to není žádná novinka, já jsem tyhle věci, protože jsem v té době studoval, tak my jsme to jako vlastně všechno četli z těch spisů. Jo. Ty věci nejsou vůbec nezajímavé, ale dost vyčpěly. To, co já v tom vidím jako nejzajímavější, na to se ptal Havelka toho Travnyho. Jo? Jako, jak je to dneska v tom výzkumu s tím vztahem Heidegger a Děd Lukáč? Jo? Děd Lukáč napsal významnou práci v roce 19, to znamená 8 let před Zeitungszeit, a existují práce, které vlastně ukazují, že ten rozvrh Zeitungszeit je v nějaké míře takové více sociologizující terminologii už obsaženu toho Lukáče. Ta práce vyšla samozřejmě německy, s Lukáčem je ovšem ta potíž, že on později velmi stalinisticky zblbl a co napsal potom v těch 30. a až 50. letech, to je dost hrozný. Ale zachoval se a v 56. roce se zúčastnil aktivně maďarské kontrarevoluce, byl totiž ministrem kultury ve vládě Imre Nagy a
pak ho ani nepopravili, jenom byl tak jako zavřen, ne ve vězení, ale v takovém jako ústraní. A ty věty, které napsal na konci života, prej jsou taky zajímavé. Já jsem kdysi u nás expert přes tyhle věci byla první žena Karla Kosíka, Růžena Grebeníčková, která tyhle věci znala dobře. Kdybych se býval byl zachoval, tak jsem se chtěl těmhle věcma zabývat, ale potom, když už jsem k té univerzitě nepatřil, tak už nikdy jsem neměl žaludek na to s těmhle věcma se zabývat, takže tu odpověď taky neznám, ale to není mrtvý myšlení. Jo? Problém je v tom, že teďka ty noví marxisti, oni toho o té starší době vlastně moc nevědí a čtou jenom ty věci, které za něco stojí. Jo? A to je velmi nebezpečné vždycky. Tak, jinak děkuju za tip. Ano. Autoři mladoněmeckého hnutí hlásali, jak už jsem tady říkal, volnou lásku a všeobecné bratrství, jakožto dvě základní formy humanismu, toho osvobozeného humanismu od diktátu křesťanství, manželství je přežitek, jo, svazky volné lásky. Ještě sovětští komunisté, například Vladimír Iljič Lenin příkladně, žil s Nadeždou Konstantinovou Krupskou ve svatahu svobodné volné lásky, a teprve jako otec proletariátu, protože by tomu v tom buržoázním světě nerozuměli, tak se více méně znechuceně zdali. Jo? Od koho, kdo chytil ten syfl, to úplně není známo, ale tahle ta nemoc volné lásky byla mezi významnými představiteli dělnického hnutí rozšířena, mimo jiný na ní umřel soudruh Gottwald. A dokonce jeho profesor si šel kvůli tomu sednout a málem, kdyby neumřel taky, jo, kdyby nedošlo k pádu stalinismu, tak to s něma mohlo dopadnout, to byla taková velká kampaň vrazy v bílých pláštích. Jo? To je, když zavraždili spiknutí poslední lékaři, kteří byli Stalinovi, byli zavřeni a už je nestačili popravit, a pak ti lékaři, kteří měli na starosti Gottwalda, tak se dostali do stejné mlejnice. Ona je totiž pravda, že Gottwald měl velmi vyhrocenou představu o tom, že mu hrozí nebezpečí s rukou lékařů, a proto odmítal se nechat léčit u specialistů a léčil se jenom u kamarádu. Neurolog Haškovec byl komunista, ale on nepotřeboval neurologické ošetření, on potřeboval internistu, který by věděl, že syfilis se dá docela dobře v té době už léčit penicilínem, který teda jsme ještě nevyráběli, ale pro potřeby tak významného soudruha by se býval jistě sehnal, a to bohužel Haškovec neudělal, ten ho léčil konzervativním způsobem na jeho poruchu srdce, která byla ovšem indikována třetím stádiem syfilidy. No tak, říkal jsem, že tato historie je plná různých podrobností, které mnohdy nejsou úplně chutné. Saint-Simonismus, volná láska, všeobecné bratrství. Náboženství bratrské lásky a rehabilitace těla je už u Saint-Simona. Jo, jako, ale u Saint-Simona ještě to má takovou tu erotickou linku a není to takový vulgárně materialistický. Výmluvným Wagnerovým svědectvím o tom, že Wagner byl původně nadšencem těchto revolučních ideí, je jeho raná opera zvaná Zakázaná láska, Das Liebesverbot,
kterou napsal v roce 34 až 35 jako svoji druhou operu. To souvisí s tím jevem, který jsem tady nazval Mladé Německo, nebo jak tehdejší významný publicista Laube říkal Mladá Evropa, 30. a 40. léta 19. století mají taková hnutí. Mladá Itálie, Mladé Irsko, Mladá Anglie, ale Mladá Itálie dokonce na začátku své činnosti nepřijímala jako politická strana do strany starší lidi než 40 leté. Mládí je všechno, to je tehdy velký heslo. Pochází původně od jedné postavy, myslím, že se ta postava jmenuje Sidonius, tedy Zdeněk, od Benjamina Disraeliho, významného anglického politika. Sidonius říká v tom románu Mládí je všechno mladému anglickému šlechtici, jehož rádce měl být a který měl stát v čele obnovy své vlasti, právě tuto větu, a nebylo náhodou, že ve vídeňské i berlínské revoluci hráli studenti klíčovou úlohu. Konec konců v 40. letech žilo v Paříži již 11 000 studentů. A v době té revoluce v Drážďanech běžel Wagner k jednomu ze svých druhů v povstání a volal: nic není ztraceno, když už bylo všechno ztraceno. Mládí, mládí a zase mládí vykoupí vše a spasí vše. Wagnerův Siegfried, jakožto operní postava, byl jen uváženým plodem téže jistoty a téže naděje. Z Wagnerova hlediska je Feuerbach třeba je jakýmsi vyvrcholením ideí filozofických a toto vyvrcholení filozofických ideí stělesnil Wagner ve svém Siegfriedovi. Jako Siegfried je ten podněcovatel a původce těchto ideí. Podobně bez této literární projekce je to také pro Bakunina a ještě více pro Karla Marxe. U obou plnil Feuerbach úlohu osvoboditele, a to z hlubin jako jejich buržoázního, respektive Bakuninově v případě šlechtického původu. Feuerbach je osvobodil k tomu revolučnímu rozvoji. Wagner unikl vlivu hegelovské filozofie, protože nepokračoval dostatečně dlouho ve svých studiích a unikl sloganu, co je skutečné, je racionální a co je racionální, je skutečné. Já jsem tady říkal, že Marx a jeho současníci v Berlíně měli zkušenost s heglovstvím, ale zažili také to, když po Heglově smrti v roce 1831 přišel na tu katedru umravnit rozuchené mladoheglovce starý Schelling, někdejší Heglův učitel, tak se mohli v tom univerzitním sále při jedné přednášce setkat Marx, Comte i Kierkegaard, kteří všichni v té době v Berlíně studovali a všichni se vlastně zajímali o filozofii. Jestli se tam skutečně potkali nebo nepotkali, o tom se už nikdy nedovíme, protože tehdy se studenti nezapisovali k jednotlivým přednáškám, ale k jednotlivým oborům a ty přednášky si nechávali eventuálně potvrdit až při žádosti o doktorát, a to, já nevím, myslím, že někteří z těch, kdo jsem to říkal, Comte, Marx a Kierkegaard, já myslím, že nikdo z nich to k doktorátu nedotáhl. Jo, že toho rýt nechali, ten jejich život se vyvíjel jiným způsobem. Ano,
Zatímco z hegelovské filozofie, která byla revoluční, se většinou vyvinul politický konzervativismus, tak vyplývá, že úkolem filozofie v tom hegelovském slova smyslu je to vlastně racionalita, která je retrospektivní. Jde o to dějiny pochopit, nikoli je plánovat. Zatímco v marxismu je to tak, že filozofové do těchto dob svět pouze vykládali. Je třeba ho změnit. To je Marxovo rozhodnutí. Takhle přímo do slova. Na základě tohohle rozhodnutí Marx založil první internacionálu. A tedy důležitou součástí tohoto procesu je kritika křesťanství, která je dříve a silněji kritizována než stát. Tedy, ačkoliv se státem měli příslušníci revoluční hnutí mnohem větší potíže než s náboženstvím, přesto jejich kritika směřuje více k náboženství než ke státu. Pro Marxe je vztah mezi Feuerbachovým člověkem a Hegelovým duchem, hegelovským subjektem dějin, ta se odráží ve vztahu člověka k Bohu, Feuerbachovy kritiky náboženství. Subjekt a objekt jsou u Hegla vzhůru nohama. Jak to je u toho Feuerbacha? Feuerbach popisuje, dávný člověk jde krajinou a právě zuří bouře. A tu udeří blesk a rozpoltí strom pár metrů od toho člověka. Jo? Ten člověk si říká, to nemůže být náhoda. Jo? Ten blesk nepochybně někdo seslal. A jestliže ten někdo může ten blesk seslat tak, že trefí ten strom, tak to zřejmě já mám pochopit jako varování a snažit se, aby on na mě nebyl nasraný. Takhle vznikne ta Feuerbachovská představa náboženství. Sokolova velmi vtipná kritika v té knize Člověka náboženství je v tom, že on je to vlastně obráceně. Kdyby mě chtěl ten, kdo tu moc má trefit, tak mě přece nebude varovat jako tímto průhledným způsobem. Trefil by mě rovnou. Skutečně to, že bouchne do toho stromu, ukazuje, že teda může bouchnout, ale zároveň taky ukazuje, že do mě ne. Jestli tedy něco mám, tak si nepotřebuji nakloňovat jeho přízeň, ale měl bych spíš pociťovat vděčnost za to, že na mě není naštvaný a že mě má rád. Ta projekce náboženství, co to vlastně je. Weber řekne, že náboženství jako v té době, která dozrála k sekularizaci, je odkouzlení světa. To je ta důležitá formule. Ve starém náboženství vidí ten vztah člověka k kouzelnému světu, plnému záhad. Sekularizace je tenhle ten proces a teď je potřeba nalézt náboženství pro ten odkouzlený svět. Dějiny nejsou tedy procesem naplňování nějaké ideje, jako je tomu u Hegla, nýbrž principem aktivního rozumu, v němž jsou lidské bytosti vždy jen nedostatečně chápajícími nástroji. Subjektem dějin je člověk a skutečná lidská činnost. Vědomí a ideje jsou jenom odvozeniny a jejich formu určuje podoba, kterou na sebe veme lidská činnost směřující k uspokojování materiálních potřeb člověka. Pro tuto teorii dějin a pro tuto ideologii se Marx rozhodne a poprvé ji rozpracuje
ve své a v Engelsově neuveřejněné práci z roku 1845, to znamená krátce po té, co se osobně seznámili. Ta práce se jmenuje Německá ideologie a Feuerbach je v této knize jakýmsi strážným géniem, ale je to Feuerbach, jak píše Barrow, posunutý o několik filozofických úrovní nad úroveň, kde sám filozoficky stál. Můžete si pamatovat, že v tom materialismu dialektickém a materialismu historickém, historický materialismus je dílo Marxovo. Celé, jako to je to, co Marx napsal. Z dialektického materialismu nenapsal Marx prakticky nic a ani ho to nezajímalo. Skoro celý dialektický materialismus je dílo Engelsovo. Engels byl sice pozoruhodný intelektuál a chytrej a vzdělaný člověk, ale nebyl, rodiče ho poslali do Anglie na zkušenou a celý život se věnoval vydělávání peněz, nebyl univerzitně vzdělán. A zároveň ale četl obrovské množství knih z nejrůznějších oborů, čím se lišil od Marxe. Marx se jako řada věcí nezajímala a znal je jenom prostřednictvím recepce Engelsovi. Proto většina Engelsových prací je z dobového hlediska vlastně pozoruhodná. Když se třeba podíváte na podíl práce na poličtění opice a tyhle věci, to jsou na daný poměry vlastně špičkový práce. Dneska ovšem je to prehistorie. Jo? Jako dneska to ovšem za vážnou kritiku a rozbor nestojí. To bylo jasné už v tom marxistickém školení, řekněme v těch 60. letech minulého století. Jo? Vědecký socialismus, jo, to je otázka, do jaké míry, nebo tedy vědecký komunismus je až sovětské propracování, ale vědecký socialismus je pravděpodobně společným dílem obou, protože oni chtěli vydělit oproti všem formám příliš smír hledajícího nerevolučního socialismu, vůči všem utopickým formám a vůči anarchismu. Jo? A oba byli publicisté, kteří měli ostré pero, takže ty publicistické práce napsali značně ostrým stylem. Ještě ostřejší, ba až hulvácký styl měl Vladimír Iljič Lenin. Ano. Tak. Náboženství může zničit nikoli filozofie, ale jenom sociální revoluce, která zničí všechny skryté příčiny náboženství, především jeho hlavní potřebu útěchu z jiného světa, již náboženství vytváří. Marx postupem času začal zdůrazňovat, že sociální revoluce nevypukne proto, že její potřeba bude vyhlašována, ale v důsledku toho, že protiklady reálně existující v současné společnosti dosáhnou kritického bodu. Je to tak, že Marx na začátku své kariéry postuloval učení o takzvaném absolutním zbídačování proletariátu. Toto učení později opustil a opustil ho pod tlakem reality, čím se liší a nahradil učením o relativním zbídačování proletariátu. A teorie absolutního zbídačování proletariátu je podobná té teorii Blanka, toho Louis Blanka, o kterém jsme mluvili. On totiž ukazuje, že reálná mzda, jo, musí být vždycky na hranici životního minima. Jo. To je ta hranice, za kterou musí dělník nakonec tu svoji pracovní sílu prodat a zájem kapitalisty je takovej neplatit mu víc,
než je to minimum. A dokonce testovat to minimum, jestli ho je možný ještě snížit. Takže ta dialektika je taková. Kapitalistů je porád míň a míň, protože někteří udělají bankrot a ti, kterých je míň a míň, mají pořád víc a víc procentuálně bohatství. Dělníků je pořád víc a víc a jsou pořád chudší a chudší. Tím dříve nebo později bude překročena ta únosná hranice a ti velmi početní povstanou a svrhnou ty málopočetné a tím osvobodí všechny. Vedle kapitalistů, to jsou dvě antagonistické třídy, vedle nich pořád ještě i v Marxově době existují třídy, které nejsou antagonistické. Jak vzniká antagonismus? Antagonismus vzniká ve vztahu k výrobním prostředkům. Kdo nemá, lékař je člověk, který nemá vztah k výrobním prostředkům, nebo ho má jenom malý, a také ve své práci nikoho nevykořistuje, no maximálně řekněme zdravotní sestru, nebo zdravotní sestry. Jo? Proto není úplně dobrý. Takzvaná svobodná povolání, jo, jsou taková, která si zachovávají svůj statut i po velké proletářské revoluci, protože jim vlastně není co znárodnit. A, jo? No, ale už v průběhu Marxova života, Marx umřel 1883, se ukázalo, a to, co já vám tady chci ukázat, že až budeme mluvit příště o Bismarckových reformách, tak po Bismarckových sociálních reformách bylo dosaženo stavu, který před 30 lety postuloval Marx jako statut, kterého bude dosaženo v komunismu. To znamená, jsou definovány základní podmínky, které musí jako společnost dělníkovi poskytnout, aby mohl normálně pracovat. Dalo by se říci, že socialismus byl v Německu vybudován už někdy v 70. letech 19. století. Penzijní pojištění, zdravotní pojištění a tyhle ty věci. Stejný proces lze sledovat po takzvaném chartistickém hnutí v Anglii, kdy dochází po sérii stávkových bojů a vyjednávání k tomu, že kapitalisté přijdou k názoru, že nemá cenu dělníky škrtit, ale má cenu jim dát určitý podíl a tím způsobit jako bezporuchovou spolupráci. Marx viděl, že ten rozdíl mezi životní úroveň pracujících a kapitalistů se ty nůžky nerozevírají, ale jo, a tudíž se zdálo, že by proletářská revoluce nebyla nutná. To se také krátce po Marxově smrti realizovalo. První internacionála skončila a druhá internacionála, která byla vyhlášena v roce 1890, se později nazývá revizionistickou internacionálou, protože druhá internacionála vyhlásila, že proletářská revoluce není nutná. Jo? A Engels se ještě vyhlášení druhé internacionály dožil, byla vyhlášena v roce jeho smrti, ale vyjádřil jí podporu. Druhá internacionála reaguje na to, jaká je situace. Jo? Mezi proletáři a kapitalisty jako neřešitelných konfliktů ubývá a naopak jako přibývá společných zájmů. Teď jde o to prosadit dva důležitý požadavky. Jeden z nich je požadavek 8-hodinový pracovní doby a druhý z nich je požadavek všeobecného volebního práva, včetně práv pro ženy. Důležitější je to druhý požadavek.
Bude-li všeobecné volební právo, koho je v populaci kterékoliv evropské země víc? Kapitalistů nebo proletářů? No, samozřejmě mnohem víc je proletářů než kapitalistů. Když budou volit také ženy, tak je proletářek a proletářů dvakrát tolik, než jich bylo předtím, kapitalistů taky dvakrát tolik, ale ten rozdíl je ještě propastnější. Jakmile to takhle bude, volby určí, že vládnou, tady bude kdo? Do proletářské strany, jo? To je jasný. A když by a základní sociální právo dělníků je právo generální stávky, to si musíme zachovat. Když někteří imperialisté budou chtít poškodit jinou zemi, tak dělníci té imperialistické strany, která tohle to udělá, vyzvání druhou internacionálou, vstoupí do generální stávky a tím vražednou mašinerii zastaví. Tragédie toho procesu je v tom, že když v roce 2014 došlo k válečnému konfliktu, tak němečtí proletáři vyzvali francouzské proletáře, aby vstoupili do generální stávky, neboť Francie to zavinila, a francouzští proletáři vyzvali německé proletáře, aby vstoupili do generální stávky, protože Německo to zavinilo. A když si vzájemně nevyhověli, tak se dobrovolně přihlásili do armády a 4 roky se vzájemně vyvražďovali. No, to je smutný konec druhé internacionály. To druhé opatření povede k tomu, že dělníci budou 8 hodin pracovat, 8 hodin spát a 8 hodin budou mít na to, aby studovali Marxův kapitál, jak já říkám. Ano, mají budu se vzdělávat, jo? Doplněj si kvalifikaci a svět bude jako báječný. Ten optimismus konce 19. století, to poslední desetiletí 19. století, nebyla nikdy lepší doba. Jo? Také dodnes se na tom vlastně shodují, zejména třeba v Anglii se tehdy měli opravdu jak prasata v žitě. Vlaky jezdily přesně, jo? Sherlock Holmes se staral o to, aby zločinci měli utrum a jiný souvislosti. Tak tady musíme teda... Co ještě musíme říct, aby jsme mohli jít domů? No, ono je to mnoho, ale tadyhle bychom to možná mohli utnout. Nějak podobně, jak jsme si to teďka vysvětlili na tom marxistickém příkladě, je to i v tom utopickém socialismu a v jiných záležitostech. Bude-li čas, tak já bych příště poukázal na Davida Strause, to je taková velmi důležitá kniha o křesťanství, ale uvidíme, já si to musím nějak promyslet, aby jsme to udělali co nejefektivněji. Takže s tímto bych se s vámi rozloučil, přeju vám těm, kteří odcházíte, hezký zbytek neděle a užijte si svátku pracujících 1. máje. Můj oblíbený Petr Adler na serveru nhl.cz napsal, že Calgary Flames, to je klub NHL, výjdou do prvomájového průvodu bez svého trenéra. Jo? Já jsem se vyděsil, že v Calgarách budou mít prvomájový průvod a že profesionální hokejisti půjdou v prvomájovém průvode. On na konci toho článku říkal, že to byla jenom taková básnická metafora, že co v Calgarách žije, takže tam nikdy prvomájový průvod neměli. No, takže to, že si pořád udržujeme tuhletu tradici, no, jako není to tak úplně špatně, docela se na prvomájový průvod těším, ačkoliv já jsem měl tu obrovskou výhodu,
že jsem na prvomájový průvod chodil jenom tehdy, když jsem chtěl, a když tam byla nějaká recese, protože jsem měl od lékaře povoleno, že nemusím na prvomájový průvod, že nemohu na prvomájový průvod chodit. Ten, kdo stojí na chodníku, nebuduje republiku. Jo? Tak já jsem nemusel ani stát na chodníku. Tak stůjte na chodníku. Já nevím, jestli ještě chodí. Chodí prvomájový průvod? Už nechodí. No právě. No. Pamatuju, když by tady byl pan inženýr Friedrich, tak ten byl určitě v tom průvodu. To jsem s něma, s těma, svůj tajflu, Fakulta technické a jaderné fyziky, zdraví 1. máj, šli v průvodu. A na druhé straně toho hesla bylo všechno je jinak. Jo. A na Můstku nás zatkli. Jo, a sebrali nám ten plakát. Jo. Tak maso je v Kolíně, to jsem vám už taky říkal, to vidím takový. No jo, jako tehdy říkal Novotnej, říkal soudružky a soudruzi, říkali jsme vám, maso bude. A podívejte, soudružky a soudruzi, maso je, musíte nám prostě věřit. No a pak šel takový odtržený prvomájový průvod a volal, maso je v Kolíně, ale nad Rýnem. Ano. No a pak, když zvolili Ginsberga nebo Horníčka krále Majálesu, tak to byly opravdu velké události, no, ale tak nelituju toho, že už to není. Eluško, budete tady nebo půjdete jinam? Ostanete tady, ne? Jo, děvčata si připíšou, co jsou, připíšte si bodíky za seminář.